stříkat krev. Co je to za silnici, kurva? Benzínka sem, benzínka tam, vole, víš co. Sebe na to ještě. Jste mohli, vole, zastavit tady na přechodě, vole, na přejezdu a čekat na vlak. rozhodnout se spáchat sebevraždu. Benzínka. Nikde žádnou nevidím. Tady jaký jsi cyklista. Ale to je na píču cyklista, to je nás sejme. Zrovna tě a šup. To je mladý, no. To je... Neboj se, Moja, dělej, zas to. Ale ví, o koho jde. Dobrý den, pane. Je tady nějaká benzínka? Benzínka. Pane do kamery. Nějaká nejmi hlídaná. Jo. Kde? Ne na začátku Ornina. Jedeš tam, jo? Dej mi třešňu. Děkuju. Ani. Máte cigáro? Ani. Má sranda, ty. Neviděl.